Na 8200 lidí je v českých nemocnicích s covidem. Je to o něco míň, než bylo v úterý, ale je to o tisícovku víc, než bylo minulý týden, minulou středu. A víc než 1700 z těchto pacientů je v těžkém stavu. To jsou čísla, která rámují situaci v České republice a také rámují rozhovory, které vedu ve studiu ČT24. Jak se virus Českou republikou bude šířit dál? Co tato čísla znamenají pro nejbližší dny? O tom teď s Jiřím Černým, virologem Fakulty tropického zemědělství České zemědělské univerzity. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Nemocnicím postupně docházejí kapacity, o tom mluvíme v podstatě v průběhu celého vysílání zpravodajské 24. Podle vás, podle znalosti toho viru, podle znalosti mutací tohoto viru, ta napjatá situace bude trvat jak dlouho ještě, nebo jakou máte predikci pro šíření viru v závislosti na tom, jaká čísla známe dnes a jaká čísla těch nových pozitivních případů očekáváme v nejbližších dnech? Tak já doufám, že se v brzké době projeví nějakým způsobem ten současný lockdown, který byl vyhlášen. Nicméně nemůžeme očekávat, že se tak stane okamžitě po jeho vyhlášení. To znamená, že lockdown tady platí víceméně od pondělí, ten s těmi přísnějšími pravidly. A já bych očekával, že tak někdy začátkem příštího týdne se nám ta situace začne promítat do počtu nově infikovaných lidí a pak s další řekněme týdenním zpožděním se nám výrazně snad promítne i do počtu hospitalizovaných pacientů. A to už říkáte i svědomím toho, že ty nové mutace koronaviru, některé z nich se šíří rychleji než ty ostatní. Tak, to říkám s vědomím toho, jestli ten lockdown bude fungovat v tom způsobu a na základě těch pravidel, jak je teď nastavený. Takhle bychom očekávali to, že něco uvidíme v případě, že vlastně nám ty čísla nezačnou klesat v průběhu příštího týdne u těch nově nakažených jedinců, tak by se mohlo říct, tak by se mělo říct, že je něco špatně a měli by se nějakým způsobem upravit ta daná pravidla, aby se to zase potom později projevilo. Čili ten zlomový týden nebo ten moment pro nějaké rozhodnutí, jestli postup je správný nebo je třeba něco upravit, tak to je někdy během příštího týdne. Tam by mělo padnout to rozhodnutí, co dál. Tak to bude někdy kolem poloviny příštího týdne, protože to bude 10 dní vlastně od té doby, co ta současná aktuální pravidla platí. Jaký je stav mutací tohoto typu koronaviru? Nacházejí nebo objevují experti další a další mutace a další, které jsou možná ještě nebezpečnější než ty stávající, nebezpečnější, rychleji se šířící? Jaký je prostě stav na virové scéně tohoto typu, abych tak řekl? Tak nové mutace se objevují pravidelně, nicméně u velké většiny z nich se žádným způsobem nezkoumá nějaká jejich nebezpečnost nebo vliv na to, jestli jsou schopni nakazit člověka, který je třeba vakcinován nebo podobně. A to hlavně z toho důvodu, že na tady tohle ten přesný výzkum nejsou dostupné kapacity v případě. V případě, že vlastně nějaká sekvenční analýza neřekne, že tady tohleto riziko hrozí, tak běžně se to u každého nového kmenu nedělá. Z těch kmenů, které my tady v současné době máme, tak skutečně bych jako ty tři nejnebezpečnější jmenoval tu britskou mutaci, která vlastně v současné době už je dominantní mutací na území České republiky. Je nebezpečná hlavně tím svým rychlým šířením. Další z těch nebezpečných mutací, které se už vyskytuje v České republice, tak to je právě ta jihoafrická mutace. Ta se šíří přibližně stejně rychle jako ta britská mutace. Bohužel na ní pravděpodobně některé vakcíny zabírají v menším množství než na ty klasické kmeny SARS-CoV-2. No a třetí z těch velmi nebezpečných mutací, které bych tady chtěl zmínit, tak je právě ta, která se označuje jako brazilská. A tady ta, pokud dobře vím, tak zatím v České republice zaznamenaná bohudíky nebyla. Nicméně v jiných státech Evropské unie už ji zaznamenali. Takže se obávám, že i tady je pouze otázkou času, než se tady tahle ta mutace do Česka dostane. No a pak je tady velké množství nějakých dalších mutací, které jsou charakterizovány třeba tím,
že se dominantně vyskytují na nějakém specifickém geografickém území. Máme tady třeba takzvanou kalifornskou mutaci, která je typická pro jihozápad Spojených států, ta oblast Kalifornie, Nevady a podobně. A tady tuhle tu bych tady chtěl zmínit hlavně proto, že před pár dny se objevil vědecký článek, který vlastně poprvé ukazuje rekombinaci dvou kmenů SARS-CoV-2. To vlastně znamená, že ta genomická RNA toho koronaviru se potká v jedné buňce se potkají dva různé kmeny a ta genomická RNA se skříží mezi sebou. A tady tohle je velmi nebezpečné, protože tady může docházet k velmi rychlému nárůstu mutací toho viru a vzhledem k tomu nárůstu mutací potom i k velmi rychlé změně nějakých biologických vlastností toho viru. V tom zaznamenaném případě tak vlastně došlo k rekombinaci mezi britskou variantou a tady touhletou kalifornskou, o které jsem před chvílí mluvil. A to je nějaký ojedinělý proces, nebo toto viry běžně dělají? A jak se vzájemně ty jednotlivé varianty vytlačují, omezují, snaží se nahradit jedna druhou? Mířím k tomu, do jaké situace dospějeme, že prostě jedna nakonec převáží a proti té, když se naučíme bránit, tak bude situace, nechci říct úplně vyhráno, ale budeme mířit k tomu, že se situací podaří lépe řešit, jak se viry v tomto smyslu chovají. Tak já bych začal s těmi rekombinacemi. Rekombinace u koronavirů jsou poměrně běžné. Když si vezmeme vlastně celý ten kmen koronaviridé, tak tam se zhusta vyskytují. Je tady vlastně i teorie, že SARS-CoV-2 vznikl rekombinací několika zvířecích virů, teda koronavirů, ale vlastně až do současné doby nebyla zaznamenaná rekombinace mezi různými kmeny SARS-CoV-2. Takže tady tohle to bylo překvapivé. V lednu a na začátku února vyšlo dokonce snad dvě práce, které říkaly, že takové rekombinace nejsou. No a potom v druhé polovině února se právě objevila zpráva, že ta první rekombinace byla objevena. Tady tyhle ty rekombinace se dají objevit jenom v případě, že se dostatečně sekvenuje, protože vy potřebujete znát sekvenci toho rekombinantního viru a dostatečné množství nějakých referenčních genomů. Takže tady tohleto potřebujeme ještě nadále i zlepšit. A co se týče tomu, jak vlastně se tady budou objevovat nové kmeny, tak do budoucna to nemůžeme úplně přesně říct. Můžeme pouze odhadovat na základě nějakých našich zkušeností s jinými viry, jak se chovají, jak cirkulují. A kdyby jsme to viděli podobně jako chřipka, nebo kdyby jsme se naučili vlastně, nebo kdyby jsme se na to dívali z toho pohledu, co víme třeba o chřipce, tak tam skutečně bývá vždycky nějaký dominantní kmen a několik kmenů, které jsou tam slaběji zastoupeny v té populaci a tady to se každým rokem mění. Nicméně chřipka, bohu díky teda pro nás v současné době, tak mutuje daleko rychleji než SARS-CoV-2 a ta evoluce u té chřipky je daleko rychlejší. To znamená, že i tady tyhle ty změny různých kmenů SARS-CoV-2, které se tady vyskytují v té naší populaci, tak můžeme očekávat trošičku pomaleji. Ale velkou roli tady v tomhle tom bude hrát například i množství lidí, kteří budou naočkováni, jakými vakcínami budou očkováni, jak ty vakcíny budou účinné, jak snadno ten virus nalezne nějakou cestičku, kterou té vakcíně může utéct a podobně. A ono nelze vymyslet nějakou univerzální vakcínu, která prostě jakékoliv variantě daného viru nedá šanci. To nejde vymyslet? Tak určitě se o to všichni snaží, tady tahle ta vakcína, to by byla výhra v jackpotu. Takováhle vakcína, která by měla vlastně cílit na všechny možné kmeny SARS-CoV-2, musí zacílit na nějaký protein koronavirový, který je velmi dobře konzervován a vlastně se evolucí ani měnit nemůže. Navíc, aby tady tahle ta vakcína byla nějakým způsobem inhibiční pro ten virus, tak je potřeba, aby to byl strukturní protein, který je dobře exponován na povrchu těch virových partikulí a aby ty protilátky v případě, že se ten virus vyskytne ve vašem těle, ho mohly velmi, velmi snadno zneutralizovat. Tady tohle je velmi těžké, protože vlastně ten dominantní protein na povrchu těch virových partikulí u SARS-CoV-2 je právě ten protein S, spike protein, a tady ten bylo ukázáno, že se právě mění a tady
jednotlivé změny v tom spike proteinu vlastně stojí za vznikem větší části těch linií SARS-CoV-2, které my tady teďka pozorujeme. Takže pokud se něco takového najde, tak to nebude spike pravděpodobně, nebo to bude nějaká velmi konzervovaná oblast v tom spike. Poslední věc. Blíží se jaro. Jsou nějaké poznatky, nebo možná spíš v tuto chvíli asi jenom odhady, jak je to se sezónností tohoto viru? Jestli můžeme do určité míry počítat s tím, že jaro situaci pomůže vyřešit. Když ne úplně zlikvidovat virus nebo úplně vytlačit virus, tak situaci velice na pomoci. Tyto informace jsou? Tak můžeme ano očekávat to, že vlastně s nastupujícím jarem se zvýšenou intenzitou slunečního záření a podobně, tak se dostaneme do lepší situace, než je tady nyní. My jsme vlastně něco podobného zažili už v loňském roce, kdy vlastně ta první, já nebudu ani říkat vlna, ale vlnka té epidemie u nás ustoupila s tím nastupujícím jarem a potom létem. Podobné trendy můžeme vidět například na jižní polokouli, kde v současné době vrcholí léto nebo už je lehce za vrcholem léta. A tady vidíme, že jedny z nejúspěšnějších zemí, jako je třeba Austrálie nebo Nový Zéland, vlastně jim tady tohleto dokaret velmi hrálo. Ale na druhou stranu a jedním dechem musím říct, že my se na to jaro a na to podnebí vlastně nemůžeme spoléhat a nemůžeme doufat, že to všechno vyřeší za nás. Je to jenom jeden z mnoha faktorů, který nám v současné době může hrát dokaret, ale v případě, že ho dostatečně dobře nevyužijeme, tak to rozhodně není samospasící. A v případě, že bychom dělali špatná rozhodnutí i do budoucna, tak vlastně ani to léto nás nezachrání. Virolog České zemědělské univerzity Jiří Černý. Děkuju vám, nashledanou. Já vám také, nashledanou a zůstaňte zdraví.